Ahoj, my jsme kluci z té Viktoria Vestec. Včera jsme postoupili do zlaté skupiny a náš nejlepší výkon byl proti Signě Olomouc. A chtěli bychom se umístit tak na 5. místě. Čí je řeše? Naše! Čí jsou góly? Naše! Co si zbyde? Naše! Tiki-taka, tiki-taka! Hej, hej, hej! Thank you.
Vai, Tabi! Tabi!